Cen Culture ve spolupráci s 19 předními kulturními institucemi tvoří první digitální sbírku věnovanou unikátnímu českému umění, architektuře a designu. Zvláštní část projektu je věnována životu a odkazu Alfonze Muchy, který je jedním z nejznámějších českých umělců na světě. Jeho slovanskou epopej si nyní bude možné prohlédnout v ultravysokém rozlišení. Tento obraz nese název Slavnost Svantu Vítova na Rojáně. V prosluněném odpolední se lidé radují, zpívají a tančí. Dole však vidíme ženu s dítětem, jako by předpovídala neslavný konec slovanského kmene. Vlevo je germánský bůh války se štítem, doprovázený smečkou posvátných vlků. Uprostřed umírá poslední slovanský bojovník na posvátném Bělouši. Svantovít mu bere z ruky meč, aby sám bojoval za svůj lid. Já jsem Martin Janecký a foukám sklo celý život. Vytvářím ty svoje sochy a ty věci pomocí různých jako železných nástrojů, který má dovnitř do té dutiny a vlastně tvaruju to bez jakýkoliv forem. Tradice je pro mě hrozně důležitá. Já jsem jeden z těch pokračovatelů, vlastně, protože ten styl, jaký já pracuju, je na tom řemesle strašně založený. Český sklo pro mě znamená, je to ta tradice, která je tady strašně dlouhá v Čechách oproti jiným zemím, kterým jsem vlastně působil a pracoval. Český kubismus je skutečně naprosto unikátní. Nikde jinde v evropském kontextu se neprojevil jako styl. Typické lomené formy kubismu vycházejí ze snahy vyjádřit ten jevový svět nějakou zkratkou, jít k nějaké podstatě, k podstatě hmoty, jak je vlastně formována. Chaos, vzduchoprázdno a síly některý. A z toho vznikají tvary ve vesmíru. A jeden z nich byla například delfín nebo velryba. My potřebujeme kolem sebe magický svět. Příroda nám ho dává. Ale zároveň, když do toho zasahujeme a začínáme dělat domy, stavby, tak tu magii té přírody do ní musíme dostat. Teď se snažíme dělat architekturu, o které se dá říct, že je magie a nic. To je ono. Kostra plejtváka Mišoka. Největší, nejtěžší předmět Národního muzea. Příběh začíná v hostinci u Gebaueru. Zde se scházela bohatá šlechta, která rozhodla, že tento předmět koupí pro tehdejší muzeum Království českého. Ještě v 60. letech z kostry odkapával tuk, ale nyní už máme celou kostru i v dokonalém digitálním modelu. Digitalizace je pro muzea budoucností a tedy také nezbytností. Umožňuje nám lépe uchovávat, sdílet a využívat informace, dosahovat lepších vědeckých výsledků, zatraktivňuje naše expozice, umožňuje nám lépe komunikovat s naším návštěvníkem a samozřejmě nás také přibližuje mladší generaci. Spolupráce s Google Arts and Culture je pro nás smysluplná především proto, že umožňuje mít světové sbírky, a tedy sbírky Národního muzea, doslova v dlani. Zdeněk Sýkora začínal jako průkopník využití počítače ve výtvarném umění. Postupně začal experimentovat s uvolněnou lineární kresbou, kterou převedl na plátno jako jakýsi samostatný živoucí organismus. V
Lidé po celém světě si budou moci v rámci této digitální sbírky prohlédnout více než 2,5 tisíce artefaktů, přes 80 výstav a více jak 20 street view z významných kulturních míst České republiky. Smyslem tohoto projektu je zachovat české kulturní dědictví i pro budoucí generace a zpřístupnit jej prostřednictvím internetu všem.